V jaké podobě posílá česká vláda do Bruselu národní plán obnovy? Proč se po 9 měsících příprav musel zásadně přepracovat v posledních 14 dnech? Podaří se nám do 5 let vyčerpat z evropských fondů skoro 200 miliard korun? To je ten 20 minut, které vysílá Radiožurnál a Český rozhlas Plus. Je dnes ředitelka hnutí Duha Anna Kárníková. Dobrý den. Dobrý den, díky za pozvání. Vláda včera schválila národní plán obnovy. Na jeho základě by Česko mohlo do roku 2020 čerpat z evropských fondů asi 192 miliard korun. Lhůta pro odeslání do Bruselu byla ovšem 30. dubna. Proč to zpoždění? Tak to zpoždění nastalo podle toho, co víme, hlavně protože ještě toho 30. dubna náš národní plán obnovy nesplňoval jednu z těch základních podmínek, které všechny plány splňovat musí, a to je, aby 37% těch investic šlo na takzvaná zelená opatření, to znamená, aby přispívaly k ochraně klimatu. Na konci dubna jste kritizovala ministerstvo zemědělství, že kvůli jeho neschopnosti předložit efektivní opatření na ochranu klimatu je národní plán obnovy po 9 měsících práce v podobě, kterou není možné do Bruselu odeslat. Opravdu bylo ohroženo čerpání těch skoro 200 miliard korun? Pokud bychom odeslali v té podobě, v které to před těmi zhruba 14 dny bylo do Bruselu náš plán obnovy, tak by ho Evropská komise musela odmítnout a vrátilo by se vlastně to kolečko zpátky. Myslím, že by tam došlo i k nějakému dalšímu zdržení. Takže teď probíhá další jednání. To, co schválila včera vláda, už je výrazně upravené, nicméně ještě na tom bude spoustu práce, takže nemůžeme čekat nějaké brzké dořešení téhle věci. A pro naši představu, v čem byl podle vás ten hlavní problém? Za nás hlavní problém spočíval v tom, že ministerstvo zemědělství tam předložilo balíček investic za 15 miliard a většinu z nich tvrdilo, že 100% přispívají k ochraně klimatu. My jsme jim spolu s akademickými pracovníky říkali, že si myslíme, že ne. Nicméně jsme dlouho nebyli vyslyšeni a vlastně pak až spadla klec ve chvíli, kdy jim Evropská komise řekla, že opravdu neuzná ten 100% příspěvek. To znamená, že v tu chvíli z toho plánu museli vypadnout některé investice, musely být nahrazené jinými zelenějšími. Zkusme si uvést konkrétně příklad, proč nebylo ministerstvo schopno u investic do zalesňování garantovat, že lesy budou věkově a druhově rozrůzněné a nebudou v budoucnu hospodářsky využívány? Tak nakonec tedy ministerstvo zrovna v téhle věci ustoupilo. Myslíme si, jak argumentům nás, tak Evropské komise, a zaručilo, že lesy tedy budou i věkově i druhově rozrůzněné. Navrhlo tam celou řadu úpravy legislativy, která by měla nějakým způsobem směřovat k tomu, že se v lesech bude hospodařit přírodě blízkým způsobem. A tam nejde ani tak o hospodářské využívání nebo nevyužívání. Ty lesy jsou hospodářské, ale jde o to, že pokud tvrdíte, že ten les přispívá k ochraně klimatu, to znamená, že je to pravděpodobně hodně různověký, zajímavý starý les, tak který pohlcuje spoustu uhlíku a také zadržuje dobře vodu a má vysokou míru biodiverzity, tak takovýhle les nemůžete třeba najednou prostě tam vjet a z holosečí ho celý sundat. Takže tam byla potřeba dát i nějakou garanci, že v těch lesech se bude hospodařit takovým způsobem, který nepovede k tomu, že ten les najednou úplně zmizí a tím pádem se stane zdrojem emisí a ne systémem, který ty emise pohlcuje. A argumenty, které jste tady předkládali, proč je takový požadavek opodstatněný? No, je opodstatněný kvůli tomu, že právě vy musíte prokázat, že to vaše opatření bude skutečně přispívat k ochraně nebo adaptaci na změnu klimatu. A to se stane, ďábel je v detailu, pouze pokud prostě ty investice budete dělat určitým způsobem. Pokud bychom vysázeli prostě stejnověké lesy, tak víme, že za nějakých 30-50 let znovu třeba skolabují pod tlakem klimatu změny. To znamená, v tom případě to není udržitelné řešení té situace a nemůže tím pádem se kvalifikovat na 100% příspěvek k ochraně. Představa ministerstva zemědělství o investicích do krajiny podle vašeho dřívějšího tvrzení neodpovídá odborným požadavkům a jak už jste řekla, u většiny položek ministerstvo není schopno obhájit 100% příspěvek k ochraně klimatu. Proč? Je to za nás dlouhodobý problém, to je problém, který například už popsal taky Národní kontrolní úřad, když se díval na to, jakým způsobem probíhá takzvaný boj se suchem. My víme, že ministerstvo zemědělství se tam vlastně snažilo prosadit investice, které dělá dlouhodobě. Jsou tam věci třeba jako odbahňování rybníků nebo protipovodňová ochrana a to systémem technických úprav, to znamená betonování koryt, jsou tam i nějaká přírodě blízká opatření, ale v zásadě jsou to věci, které ministerstvo má dlouhodobě v šuplíku.
snažilo se je uplatnit do tohle plánu. Nejsou to opatření, která by byla šitá na míru ochraně klimatu. A to je, myslím, tam, kde ministerstvo narazilo. A teď se to podařilo napravit? Podařilo se to napravit poměrně šalamounsky. A to sice tak, že vlastně do hry muselo vstoupit ministerstvo životního prostředí se svými investicemi. Ale ono je to tak, že krajinné programy má pod sebou z velké části ministerstvo životního prostředí, ne? Tak v téhle oblasti probíhá dlouhodobý dialog, někdy až konflikt právě mezi ministerstvem zemědělství a ministerstvem životního prostředí. Ministerstvo životního prostředí mělo připravené v srpnu minulého roku celou řadu krajinných investic, u kterých si myslíme, že by ten problém nenastal, ale došlo tam ke klasickému porcování medvěda a k tomu, že nakonec vlastně ta krajinná opatření, která podle nás neumí příliš dobře dělat s ohledem na ochranu klimatu, pod sebe stáhlo právě ministerstvo zemědělství. Jenom můžete vysvětlit, co máte v tomto případě na mysli porcováním medvěda? Co my víme, tak si myslíme, že tam došlo k nějakému politické dohodě mezi panem ministrem Brabcem a panem ministrem Tomanem. Pan ministr Brabec řekl, my si vezmeme prostě jednu komponentu, kam dáme peníze na úspory v budovách, kam dáme peníze na malé obnovitelné zdroje. A ministerstvo zemědělství řeklo, my si opracujeme to, co chceme dělat my. To znamená odbahňovat rybníky, zalesňovat. Ale je to domněnka, jak říkáte, nevíte to úplně jistě. Nevíme to jistě, ale napovídá to tomu. Vy jste řekla, co by se stalo, kdyby Česká republika odeslala návrh plánu národní obnovy v té podobě, v jakém byl koncem měsíce. Zkrátka Evropská komise by ho nemohla přijmout v té podobě, je to tak? Je to tak. Přitom ale o tom, jestli opatření přispívá k ochraně klimatu nebo ne, tak o tom nerozhodují česká ministerstva. Podle čeho je to posuzováno? Je to posuzováno podle evropské metodiky, která se uplatňuje dlouhodobě, není to nic nového, je to takzvaný climate tagging, to znamená tagování, které se používá právě třeba i ke zjišťování toho, jestli evropský rozpočet jako celek ke klimatu přispívá. Takže za nás to je dlouhodobě užívaná metodika a ten dialog s ministerstvem zemědělství vedli právě lidé z Evropské komise, kteří tuto metodiku aplikovali. Ministerstvo průmyslu a obchodu muselo tedy urychleně přesměrovat prostředky do jiných opatření. Po 9 měsících příprav potom mělo nakonec 14 dní na ty zásadní úpravy. Proč? Myslím si, že skutečně tam a v tomhle případě ministerstvo zemědělství spoléhalo na to, že to nakonec nějakým způsobem projde a vlastně, co vím, tak se ze své pozice nijak nehýbalo, to bylo jasné z toho dialogu, co jsme my s nimi vedli a pak v nějaký moment prostě bylo jasné, že to ohrožuje ten plán jako celek, takže bylo potřeba vlastně najít jiné řešení. A proč se to ukázalo až vlastně, když bylo pozdě de facto, protože ten plán byl odeslán více než 14 dní po termínu? Ta jednání tam, co víme, tak ještě stále v té době probíhala a myslím si, že tam ještě nedošlo na pracovní úrovni k dohodě, takže to samozřejmě eskalovalo na politickou úroveň a tam pak muselo být řečeno, co tedy se stane, kdo z nich si ustojí svou pozici a zjevně si ji ustála Evropská komise. Plán okamžitě odesíláme do Bruselu a očekáváme do několika měsíců zpětnou vazbu s tím, že ve druhé půlce roku budeme moci už začít čerpat. To řekl včera ministr průmyslu a obchodu Karel Havlíček. Jakého druhu může být ona zpětná vazba? Tak v tuhle chvíli tam přibylo nových zhruba 8 miliard investic a teďka si představte, že... Promiňte, ano, já se omlouvám, odkud přibylo? Ano, to je ta zajímavá konstrukce. Vlastně místo toho, aby třeba došlo k ponížení některých komponent, které tolik nepřispívají k ochraně klimatu, tak došlo k tomu, že naopak celý ten plán byl navýšen o prostředky ze státního rozpočtu a pak se tam popřeházely ty investice tak, aby státní rozpočet platil ty věci, které nepřispívají klimatu a NPO pak platí ty, které ten klimatický tagging naplňují. Takže takováhle rošáda. A to znamená, že ještě jednou skočím do řeči, že v tuto chvíli je to zhruba nějakých 200 miliard. Opravdu bezmála, ale asi 172 v tuto chvíli z Evropské unie. Přesně nebo tak. Z evropských fondů. A jakým způsobem se teď bude licitovat, nebo jak bude probíhat to další jednání s Evropskou komisí? No je potřeba si uvědomit, že ty investice, které tam byly k tomu 30. dubnu, tak vlastně na nich ministerstva intenzivně
pracovala minimálně 4 až 5 měsíců. Připravovali všechny podklady, vysvětlovali, jak má vypadat přesně ta investice, aby se právě dalo posoudit, jestli přispívá k ochraně klimatu nebo ne. Připravovali k tomu třeba i vyhodnocení toho principu neškodit, což je taky jedna z těch důležitých vlastně metodických věcí, která se v tom plánu obnovy řeší. A tohle všechno bude teďka ministerstvo životního prostředí muset velmi expresně dodat. Takže zatímco jiná ministerstva na to měly 4 až 5 měsíců, tak ministerstvo teďka bude muset zasednout a tohle vše připravit co nejdříve, protože je to vlastně hlavně na nich, jak dobře to připraví, jak rychle se dohodnou s Evropskou komisí, že skutečně jsou schopni těch 37% dosáhnout. Skutečně bude možné prostředky čerpat už ve druhé půlce roku, jak řekl ministr Havlíček? No já věřím, že pokud se podaří teďka velmi rychle dosáhnout dohody mezi Evropskou komisí a ministerstvem životního prostředí na detailech těch jejich investic, tak si myslím, že by to mělo jít. Ve 20 minutách Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus mluvíme s ředitelkou Hnutí Duha Annou Kárníkovou. Ten schválený národní plán obnovy kritizuje kromě ekologů také Hospodářská komora. Podle ní poměrně málo peněz směřuje do digitální agendy, která by usnadnila podnikatelům administrativu. Taky se Hospodářské komoře nelíbí, že plán nepočítá s podporou celoživotního vzdělávání. Máte k tomu nějakou poznámku? Sdílíte takové výhrady? Tak jedním velkým problémem celého toho plánu, a na tom si myslím, že jsme se shodli se zaměstnavateli, s odboráři, třeba i s organizacemi, které pracují v sociální oblasti, je, že ten plán není založený na nějakých strategických prioritách. Je to opravdu taková směs toho, co zrovna kdo měl v šuplíku, případně v některých případech je trošku větších ambic, ale tohle podle mě pak na tom ukazuje, že velmi těžké naleznout schody, protože pokud nemáte jasně daný strategický směr, pak pokud vám přijde 50 lidí a každý z nich se tam tu svoji miliardu, tak je opravdu těžké dát něco smysluplného dohromady. Vy sama jste schválený plán komentovala slovy, ukazuje na hlubší problémy klimatické politiky, její setrvalou nesystémovost a nízkou efektivitu, která plyne z nízkých ambicí a intenzivního resortismu. Tady přiznám se tomu úplně nerozumím. Můžete to vysvětlit, to poslední? Velmi ráda. Vidíme to, jednak je to ta otázka strategických priorit. V tuhle chvíli jsme se třeba přihlásili k uhlíkové neutralitě do roku 2050 jako celoevropskému cíli, ale Česká republika nemá energetickou koncepci, která by tomu odpovídala. Nemáme ani program revitalizace krajiny, který by nám vlastně říkal, jakým způsobem máme naši krajinu utvářet do budoucna tak, abychom mohli se adaptovat na tu změnu klimatu, která přichází. Takže to, že tyhle plány nemáme, tak zrovna v oblasti krajiny je do velké míry dáno tím dlouhodobým sporem mezi ministerstvem životního prostředí a ministerstvem zemědělství, kdy každý z nich drží nějakou část té mozaiky, dívá se na to trošku jinou perspektivou. Ministerstvo zemědělství dost často perspektivou vlastně produkce zemědělské krajiny, správy vodních zdrojů právě třeba za nějakým hospodářským účelem a ministerstvo životního prostředí se právě na to dívá více perspektivou ochrany přírody, biodiverzity a klimatu. A tohle je rozpor, který dlouhodobě není vyřešen, vede k tomu, že miliardy, které lejeme do krajiny, nejsou využity efektivně a už to konstatoval třeba právě i Národní kontrolní úřad před 2 lety, když se díval na to, jestli tyhle dva rezorty spolu vytváří něco smysluplného, něco efektivního. Neoprávněné natírání některých položek plánu na zeleno vedlo k vyřazení jiných, jejichž užitečnost je nesporná. Navrhujeme například vrátit do plánu podporu revitalizace brownfieldů i s původně navrženou alokací ve výši 4 miliard korun. Potřebné stavby by měly vznikat tam a ne zabírat cenou zemědělskou půdu. To jsou slova Daniela Vondrouše, ředitele Zeleného kruhu. Podařilo se něco z toho do té upravené verze Národního plánu obnovy dostat? Právě ty brownfieldy tam vlastně byly vráceny. Takže já mám pocit, že jakmile se ten plán a jeho zpracovatelé ocitli pod tlakem, tak vlastně dochází k jeho výraznému vylepšení, kterého se nám nedařilo dosáhnout ani dlouhým dialogem. A máte nějaké vysvětlení pro to, proč třeba tady zrovna v tomto případě nebyla vůle nějak vyjít vstříc připomínkám ekologů? Já si myslím, že tam prostě byla dána ta struktura. Ministerstvo zemědělství tam trvalo na svých 15 miliardách, rozdělili si medvěda mezi sebe a MŽP tak, aby ty jejich kompetenční střety, které jsou dlouhodobé, tady opět nevyhřezly a nebyl tam prostě prostor pro další věci, které by dávaly smysl. A oni neprobíhala nějaká předběžná jednání s Evropskou komisí, aby vlastně úředníci sondovali, co jim projde a co ne? Je to, promiňte, přijde velmi
nechci to teď nějakým způsobem hodnotit, ale nepůsobí to zkrátka profesionálně ten přístup. Já chápu, že to nechápete. Ten dialog tam samozřejmě probíhal dlouhodobě a myslím si, že úředníci z ministerstva zemědělství měli dlouhodobě signály, že to nebude možné vlastně aplikovat tu metodiku tím způsobem, který oni prosazovali, ale nakonec to vypadá, že ty jejich peníze budou pokryty ze státního rozpočtu a dolity někde jinde. Takže tam mi vlastně přijde, že oni tou svojí pozicí si uhájili svoje, poškodili sice celek, ale mají, co chtěli. Tomáš Jungwirth, vedoucí klimatického týmu AMO, řekl mimo jiné, cituji, snižování emisí skleníkových plynů se stalo spíše druhotným zájmem než samotným jádrem obnovy po pandemii. Pokud s tím souhlasíte, jak by to mělo být správně? Tak tam si myslím, že jde o to, to už jsem říkala, že vlastně není nějaký ucelený plán toho, jak chceme ochranu klimatu uchopit. A pak vlastně velmi těžko se k tomu nějak ambiciozně směřuje, pokud to nemáme dáno. V tom plánu obnovy jsou některé dobré věci, ale jsou spíše takové náhodné, případně hodně malé v porovnání s tím, kam víme, že bychom se asi potřebovali posunout. Takže to si myslím, že souvisí s tímto. Anna Kárníková, ředitelka hnutí Duha, je dnes hostem 20 minut. Ekologické organizace upozorňují na nedostatečnou veřejnou kontrolu čerpání peněz v rámci Národního plánu obnovy. Kde vidíte problém? Tak my jsme vlastně tou první verzí, která vyšla ven někdy v září minulého roku, tak jsme, myslím, byli překvapeni my i třeba sociální partneři, protože vlastně jsme jí vůbec nevěděli o tom, že se začíná chystat, nebyli jsme nějak přizváni k té první konzultaci. Já jsem to nazvala tehdy podpultovým zbožím a řekla bych, že to bylo do poslední chvíle opravdu podpultovým zbožím, protože jsme se třeba velmi složitě dostávali k nějakým aktuálním verzím. Ta komunikace tam probíhala třeba formou kulatých stolů, kde ale nebylo pak jasné, jak vaše připomínky vlastně do toho procesu zapadly, jestli někoho ovlivnili. A takže ten, myslím, že ministerstvo průmyslu a obchodu pak pod nějakým tlakem přece jenom ten proces trošku otevřelo, ale jsme asi ještě stále daleko od toho, aby ten plán, ta jeho příprava byla opravdu inkluzivní a transparentní. Se schválením plánu vznikne také koordinační orgán Národního plánu obnovy, což tady bude nový odbor na ministerstvu průmyslu a obchodu a potom taky řídící výbor Národního plánu obnovy. Je toto skutečně nutné? Nepřibývá nám více a víc úředníků? Tak ta samotná realizace těch jednotlivých projektů může být velmi náročná. Pokud vím, tak ještě v tuhle chvíli není úplně přesně jasné, podle jakých pravidel se třeba bude kontrolovat plnění. Zda to bude připomínat například operační programy, což by bylo velmi náročné, nebo jestli tam bude nějaká víc light verze, jak bych tak řekla, té implementace. Každopádně, takže jako určitě je potřeba mít nějaký orgán, který bude třeba rozhodovat o tom, pokud se nebude dobře plnit v jedné části, do které jiné části se to přesune. A my si myslíme, že byť ten vlastně evropsko-fondový mechanismus kontroly může být příliš náročný, tak zrovna právě pro monitorování i organizací mimo státní správu může být užitečný. A my navrhujeme, aby Národní plán obnovy měl stejně jako jiné operační programy svůj monitorovací výbor, protože v tuhle chvíli to, co vy jste četl, tak v tom jsou vlastně zastoupeny jenom rezorty. My si myslíme, že je potřeba, aby tu realizaci mohly hodnotit právě také organizace a instituce zvenku. Nevím, jestli jsem to správně pochopil, ale k tomu by měl zřejmě podle plánu vlády sloužit nově vzniklý orgán, což by měl být výbor toho Národního programu obnovy. Není to to, po čem vy voláte? V podstatě ano, ale nejde tak ani o to, že platforma vznikne, ale hlavně o to, jaké má kompetence a tam ten výbor za nás nemá v podstatě žádné významné kompetence, co je potřeba a proto právě prosazujeme model toho řídícího výboru, je, aby tento výbor mohl třeba rozhodovat právě o realokaci prostředků, pokud se nebude dobře plnit tak tady, kam to má smysl přesunout. Pokud tedy voláte jako ekologické organizace po zřízení monitorovacího výboru s tou pravomocí rozdělování nebo upravovat rozdělování peněz, jak jste teď řekla, podle skutečného přínosu a schopnosti ministerstev je čerpat, kdo by ho měl tvořit? Nebo zatím jsem pochopil, že se úplně ty vaše představy s představou vlády nesetkávají.
Tak ten monitorovací výbor, typicky jsou tam samozřejmě zástupci, zástupkyně rezortů, pak jsou tam ale také lidi z obcí a krajů, jsou tam zastupitelé zaměstnavatelů a odborů a pak také právě neziskových organizací, které dost často o tom, co se děje v tom místě, o tom, jak ta implementace probíhá, vědí vlastně nejvíce. Opozice kritizovala už dřív vládu, že přípravu plánu podcenila. Před odevzdáním Evropské komisi by ho měl prý projednat parlament, ten plán. Co si o to myslíte? Bylo by to přínosné? Tak tam si myslím, že ten plán bude potřeba vlastně realizovat v příštích dvou letech. Do roku 2023 to musí být celé zavazkované. To znamená, že velká část té realizace už spadne pod novou vládu. A myslím, že tohle je přesně ta konstrukce, která by vyžadovala opravdu širší shodu napříč politickým spektrem. To znamená i dohodu s parlamentem. Jakým způsobem jsou podle vás, vašeho pohledu, tam vlastně rozděleny do jednotlivých oblastí ty prostředky, které bychom teoreticky čerpat mohli z evropských fondů? Co myslíte přesně? Do kterých oblastí? Jestli je to z vašeho pohledu správně alokováno, ty jednotlivé zdroje? Jak jsem říkala na začátku, to je velmi těžké říct, protože otázka je, co jsou strategické priority státu. My bychom za ekologický sektor samozřejmě rádi viděli, aby tenhle nástroj sloužil velmi významně k nějakému kvalitativnímu posunu v oblastech, jako je energetika nebo krajina. A to si myslím, že se neděje. Ono, vlastně bychom možná měli toto říct na začátku, k čemu vůbec ten národní plán obnovy má sloužit, jaký má smysl a do jaké míry tam hraje roli ta zelená v uvozovkách strategie. Tak plán obnovy má reagovat na vlastně otřes ekonomik v době covidové, postcovidové a posilovat jejich odolnost, ale zároveň řeší nejenom problém období po koronaviru, ale samozřejmě je tu další velkou krizi našich časů, což je právě klimatická změna. Takže právě proto tam vznikl ten návrh na to, že více než ta třetina by měla jít také na klimatická opatření. My skutečně musíme uchopit obě dvě tyhle krize a hledat opatření, která poslouží k řešení obou z nich. Do jaké míry jsou jednotlivé ekologické organizace jednotné? Do jaké míry postupujete společně? Existuje nějaká společná platforma pro jednání právě s vládou? Tak je potřeba říct, že ekologické organizace samozřejmě vedou jednání k těm dílčím komponentám a tam se združují do platform, jako třeba my do Zeleného kruhu. Nicméně právě třeba v oblastech transparentnosti se spojujeme napříč všemi oblastmi, to znamená s organizacemi, která se třeba věnují transparentnosti, korupci a organizacemi, které sledují sociální věci nebo vzdělávání. Takže třeba právě ta výzva ke zřízení monitorovacího výboru půjde vlastně od občanského sektoru jako od celku. Dá se říci, co je doménou hnutí Duha v této oblasti? Doménou hnutí Duha je zcela jistě právě ta sporná komponenta 2.6 ochrana přírody a adaptace na změnu klimatu. Jak jsou na tom vůbec, když bychom to teď řekli obecně v České republice s ochranou přírody a klimatu? Jaký postoj je třeba Ministerstva životního prostředí? Tak problémem je, že ministerstvo prostředí by možná mělo i nějaké ambice, ale ty klíčové sektory, které rozhodují o tom, jak vlastně naše ochrana klimatu vypadá v reálu, tak mají pod sebou jiné rezorty, ať už je to energetika, kterou má pod sebou ministerstvo průmyslu a obchodu, anebo právě třeba veliký sektor zemědělství, který má pod sebou ministerstvo zemědělství. Takže právě tahle sladění, aby všichni směřovali stejným směrem, což se teďka rozhodně neděje, tak to je velký úkol, který nás čeká. A existuje nějaká smysluplná strategie státu v této oblasti? Tak stát má politiku ochrany klimatu, má taky vlastně strategii adaptace na změnu klimatu. Nicméně tohle jsou strategie, které vznikaly již před nějakou dobou a bude potřeba vlastně jejich důkladnou revizi právě s ohledem na ty mnohem ambicioznější cíle Evropské unie, ke kterým jsme přistoupili. A když jsme mluvili o Národním plánu obnovy, existuje nějaký deadline, prostě termín, dokdy musíme být hotovi, dokdy skončí ty diskuze, dokdy bude schválen a tam se zřejmě tedy dohodne ta výše finančních prostředků, které přijdou do roku 2026. Tak termín tam není. My teoreticky můžeme s Evropskou komisí vést tento dialog poměrně neproduktivní do nekonečna, ale myslím si, že je v našem vlastním zájmu vlastně to udělat co nejrychleji a pokud vím, tak v červnu na jednání Rady EU by mělo pak proběhnout první vlna schvalování těch plánů, takže to je, myslím, něco, k čemu bychom měli směřovat. Hostem dnešních 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu
Plus byla Anna Kárníková, ředitelka Hnutí Duha. Děkuji za rozhovor, mějte se hezky, nashledanou. Díky, nashledanou.